Ahoj, zdravím Liberec. A okolí? No, hlavně Liberec, protože já jsem z Liberce. A já to tam moc neznám, ale zdravím okolí. Zná to tam velmi dobře. Přijďte se na nás kouknout 29. května do divadla FX Šaldy. Je to neděle v 9 hodin, ne, v 19 hodin večer. V 19 hodin CAPEX Svět podle Prota. Váš tečář.cz. Miluji Liberec.